What is your duty? To serve the Emperor's will. What is the Emperor's will? That we fight and die. What is death? It is our duty. What is your duty? To serve the Emperor's will. What is the Emperor's will? That we fight and die. What is death? It is our duty. Zdravičko, dámy a pánové, rozhodnutí padlo. Vzhledem k tomu, že na hlasovací stránce jsou hry nerozhodně, došel jsem k názoru tomu dát více času a právě proto jsem zde. Mimochodem, série Warhammer je pro mě naprostá novinka, jelikož tento díl je jediný, který jsem kdy zahrál a musím uznat, že je to příjemné překvapení. Nicméně započneme novou hru, samozřejmě, tenhle ten veškerý postup je mi úplně uprdele. Jasná páka, všechno v pořádku a samozřejmě taky v pořádku. Samozřejmě, jedná se o obtížnosti, tady se jedná o to, že veteránská obtížnost je dle mého názoru naprostá nejlepší možnost, už jen kvůli tomu, že samotní vývojáři jej doporučují. Anděl smrti, tak to bych nejspíš nedokončil, je to možný, bych to možná i dokončil, ale je to až moc těžká záležitost. Normální, se to určitě ty dvě obtížnosti. Vybírám rozhodně veterána.
Kill team leader to squad. Vox check. Repeat. Kill team leader to squad. Confirm Vox contact. We have crashed. It's from your position. Taková nádhera. Dle mého názoru určitě. Damn it. Jako grafika se jim rozhodně povedla v tom Space Marine 2. Ty kráso, to jaká nádhera, podle mě jako jedna z těch lepších v této době. Jo, samozřejmě jedná se o velmi, opravdu velmi brutální záležitost. Extrémně. Jo, jasně. Těch ale je. Any sign of the commander? Negative. No contact since the crash. I'm here, dammit. Kelstras, you have command. What are your orders? Okamžitě, musíme tam jít. Launch the virus bomb into the stratosphere. Detonate it. And watch the Tyranids die. A sight I will greatly enjoy. No jo, nikdo nás neslyší, jenom my slyšíme, je jediná možnost. Máme tady ty tyranidy, budeme rozsekat jednou provždy. Lehký útoky. I všichni parchanti zahynou najednou. A další jo, jen si pojďte, všichni zahynete. Samozřejmě, kdyby ta stará byla buď moc vysoko, jako hlasitostně, anebo moc nízko, budu velice rád, když mi to napíšete právě do komentářů a hnedka všechno poupravím do dalších epizod. Samozřejmě, zbroj a zdraví, takže pokud nám jistý nepřátelé uberou, bude nám tam takováhle pěkná, jak se tomu říká, šedá čára, bílá čára, to je jedno, tak se nám právě díky tomu, že budeme útočit, pomaličku doplní, doplní se nám to, co my zautočíme, takže uvidíme dále. Prakticky si představte takzvaný Bloodborne, jo, přesně takovýhle styl. No, aspoň takový to, co mi připomíná. Tak. Jedná se o to, že tato hra má plus minus kolem 12 hodin, nebo 10 hodin, nějak tak, plus minus, spíš předpokládám 11 hodin. No jistě, těžké útoky, tohle bude sranda. Jdeme do ní. Jo, přesně tak. Pak buďte vy hovada, kompletně vás tady všechny vyzabijím a je mi jedno, kolik vás tady je. Ježišmarja, tohle jsou ty masakry. Už tam za chvilku jsme, ty parchanti mě nedokážou chytnout, aha jasně, vykrytí, důležitá vlastnost této hře, já jenom budu doufat, že to budu celkem dobře stíhat, protože já na Let's Play série mám tak trochu vždycky jinačí klávesnici, a to je vždycky problém. Jelikož ty daný člověk vždycky musí zvyknout, tak pojď, ježišmarja, špatně, já jsem mačkal si X, kurva, to je špatná klávesnice, no nevadí, půjdeme hnedka na následujícího parchanta. Ježišmarja, jsou hovada. Dobrý, zatím máme jenom tu takzvanou meč, motorový meč, řekněme. Ale jo, potřebujeme si je vykryt, tam je to furt říká, to vykrývání, tak pojď. Tak to je jináčí záležitost. On má doslova bič. To se cítí nevšim, že on má bič doslova, fakt jo. Jo, jasně, tohle to chápe všichni. Jo, to nikdo nemá rád, nevykrývatelný záležitosti. Ale ne, tohoto už vůbec, kamaráde. Pojď vole, takový silný parchan vždycky, tady mě vždycky rozsekal. A popravy. Jo, popravy jsou šťavnatý, jo. A naprosto nádherné záležitosti. Jo, tudy mám ale majít, jo. Ne, to rozbiješ, ne, žádný problém v tom být neměl. Nádeme, v klidu si to rozkopnu, jste jako Terminátor. Naprostá nádhera. Tak jo, mizíme, musíme dát podporu našim kámošům. Hlavně jsme ztroskotali kompletně, takže musíme najít, jestli vůbec naše posádka někde přežila. Snad přežila, doufám, že jo. Pokud ne, tak je to v píči. Už se to tam tady trošku zhlučuje. Ano, máme mrtvolný tank. Tak jeden to nezvládl, bohužel. Ale zbyla nám tu po něm pistol. Ta se rozhodně bude hodit. Parchanti, jak tyhle ty rozhodně nebudou už žít.
Kolik vás tam ještě půjde? Sakra hodně, doufám. Protože to a ta zbraň, jo, ta žízní po krvi. Tak, máme tu obrovský kámen, mám pocit, že to určitě zvládneš, to dáš jako nic, ne? Jako nic, řekl jsem to správně. Vedli z municí, jasná páka, ale zvím. No, oni tam furt prostě mluví tady způsobem. Jedná se o to, že oni mají tam někde u sebe bombu a potřebují mi vypustit. A než vypustíme, jestli to vůbec zvládnu oni, kdo ví. Tak pojďte vyhovadat, jsem tu na vás, čekám tu na vás. Aj jo, tentokrát už mě nenecháte vynachytat se. Hovada. Tak, ježišmarad, capek zezadu, jo? A samozřejmě ještě se jedná o takzvané popravy, no ne popravy, ale spíše i trestný střely. Oni totiž pokud právě se jim dobře vyhnete, tak jistým způsobem dokážete dát trestnou střelbu proti ním. Ale to se právě zjistí později, už jen kvůli tomu, že i prakticky jim oplatíte to, že na vás vůbec zautočili tím, že prostě střelíte do ksichtu. A jedna z těch důležitých věcí, trestný výstřel právě, já to jsem právě neudělal. Chtělo by to, abych to udělal. Takže, ujáme? Ne? Takhle to nefachá? A se zjistí později. Tak pojďte vyhovada, všechny vás tady ukrutně seřežu tohoto motorovým mečem. A ono jim to zdá se nefachá. Ty vole, a tamhle ty hovada, oni vždycky nezačínají srát. To je ono. Tak, pořádně výbušný záležitosti, to dá pěkný plošný damage. Tak. Interakce, nikdo další nám tu zdá se nezbyl, takže můžeme kompletně všechny rozsekat. Hlavně si hlídat munici a všechny moje životní záležitosti, hlavně armor a takhle všechno ostatní. Jo, tyjo, naše postava je velice svalnatá, to dává úplně v klidu. Tak, kolik parchantů tady ještě máme? Ježišmarja, ten to dopadl. No, vypadá to, že naše loď je tak trochu v horším stavu. chtělo by to tu bombu někde schrastit, měla by tady být snad. A poprava, já bych chtěl rychle, kurva, dráti parchanti, nedělejte pičoviny, tak. Čkej, ale to není absolutně dobrý. Co ty tam vzadu děláš, to ty vole, ty parchanty mě střílej takhle? V žádném případě, jdejte dubu. Tak. Baron, my brother, you have honored the Imperium with your devotion. Co, jo, tamhle, okej, okay. To jsi už říkal, ty vole. Co dělá? Dobrý. No. Kámoš to nezvládnul, ale držel do posledních sil bombu, kterou my budeme potřebovat. Ty kam si dal ty vole někam do kapsy? No tak jo, no, za pláštíka tam jde zvláštní kapsička určitě. No a se takhle se to otevírá. A další kámoš v prdeli. Tak, tenhle ten je trošku obtížnější, ten má doslova dvě, já. To bylo hovado. Co dělá, vole? Tady v žádném případě mě nedokážeš takhle sundat, ty svině. Tak pojď, vole. Pojď to, ježišmarja, ježiš, do prdele, to jsem měl trošku vykryt jinak. Skákej, píčus, vole. To mě takhle dokáže klidně úplně rozbít a poprava, tak pojď, káme. Tomu myslím, že stačilo, kompletně jsme ho rozsekali, až na to, že se přišli prakticky všechny životy. A do prdele, ono jich je tak trochu víc. A to se mi nelíbí, tak jo, budeme muset tak nebo tak ustřílet. Jo, pojď sem dolů, ty parchante jeden. Jsem na to připravený, já úplně v klidu. Tak pojď ty zmrde, máš bič zpátky. Tohle vedle. A tresťák. Co uděláš? Tohoto jsem mohl trochu vyndat, ale já se radši střílim. Tak jo, poprava na další. No jo, a odpočívej vejpůl.
Parchant, jeden dveře se nám otevřeli, můžeme putovat dál. Potřebujeme odpálit bombu, jenže to bude chvilku trvat, než to vůbec odpálíme. Jo, my už jsme na cestě, žádný problém v tom být neměl, hlavně doufám, že mi nějaký způsobem rychle, že budu pojet z municí, jelikož to by bylo úplně na huby. Ty hovado, málo jsi trefil, co? To bylo jen tak tak, ježišmarja hovado, nedělej pičoviny, jau, jau, te píčus, tak jo, hlavně ty malý parchanty musíme rychle rozsekat, protože jinak ty parchanty mě rozbijou na hned, jo, další už nebudou. Jdeš zase, vole? Jo, vado, tak pojď. V žádném případě. Já, kurva drá, to je hovado. To jsou zmrdi, tak pojď, vole. Co ty tady furt ještě chodíš, pokouníš tady, ježišmarja. Ty jsi ti vůbec nevšiml. Tak a vůbec, kámo. Jo, a tento kal už vůbec. A poprava navíc. Ale tím způsobem, že se mu prostě ustřelil držku. Samozřejmě nemusíte vůbec klasickým způsobem rozsekat tu motorovou, motorovým mečem, který máme v tuhle chvíli my, můžete ho prostě jednoduše odstřelit. I to je možné, když se s ním prostě nechcete srát. Tak počká, ale kam teď to my vlastně jdeme? No však jasný, máme bombu, ale kurva drátu se nám ani neozývají. Chtělo by to munici, to rozhodně, tak dělej. Musíme pokračovat, máme pěkný plášť, který nám tu vleje. Co to do prdele je? Vypadněte odsud. Další brácha, který je v prdeli. Kurva drát. Ale aspoň nám tu zase nechal nějaký řádný arzenál. Mrtka lepší záležitostník. Jak jo, jako jasně, snažil se, kompletně to tady všechno kompletně s malém vyzabíjel, ale kurva drát. Jo, tentokrát už nás tohleto zbraní nikdo nemůže ani zabít. Tak pojďte vy, hovada. Jo, ta zbraň je něco jinýho. Kompletně jinýho, tohle je totiž něco dál. Kurva, já to úplně vyřítím, úplně cítím tu moc té zbraně. Jen pojďte, já už si za váma doslova jdu, žádný problém v tom nevidím, no jo. Tak pojď, vole. Dneska nemusíme ani mířit, můžeme prostě jenom střílet a žádný problém v tom nevidět. Hej, v žádném případě, radši budu používat doma motorovku, to bude dobrá. Tak, doplňujeme munici, důležitá věc. Munice se rozhodně hodí, v té situaci rozhodně, musíme pokračovat dál. A tady ta část, já jak si kurevsky pamatuju, jakmile projdeme přes ty dveře. Tam jsem poprvé zemřel, to si pamatuju úplně nejvíc. První chcípnutí si člověk pamatuje a to je na hned, hnedka za těma dveřima. Tady jsem hnedka chcípnul, ale vůbec nevím proč. A jen pojďte vyhovat, a jen pojďte, jsem tu na vás doposlova připravený, já mám svoji zprava, ne zlova? Já vím, odkud vlastně ještě ty parkanty přijdou, vím, že jenom to, že jsem tady doslova chcípnu, ale nevím, jestli na těch parkantech malých, ale na tom, co zrovna přišlo. Jo, to bude ono, tady jsem chcípnul, kvůli, hovado jedno, málem, jaha, pojď vole, tak to byl trestňák, ježišmarja, tak ten co dostal. Tyva, tady jsem zařval, to si pamatuju moc dobře. Ne, rychle pryč. Tyva, já vím, že tady chci nejspíš znova. Musím rychle pryč. Musíme utíkat, kurva, teda to není dobrý. Přebíjej. A otoč se, hladší stříl, hej, ty vole, že jinak tady zařvem, i tak nebo tak. Ale dělej, ne, hovado. Prostě ho rozdupej, přesně tak se na ně musí. Přesně tak se na ně musí, ale potřebuji taky přebit to, kurva, teda. To je na houby, tady zařvu, možná jsem neměl úplně fungovat jinak. Jo. Mrtvolka, kurva drát. To je zmrt. Mě vážně fláknu, první smrt a úplně stejně jako tehdy. Jo, ale dobrý je, že tyhle ty savey, hlavně autosavey, jsou tady velice v pořádku, takže prakticky hnedka by se měly být před tímhletím branou? Ne, rovnou jsou už tady, tak jo, to už je něco jiného. Tak pojďte, další meteor, nebo co to vlastně bylo, a všechny vás tady nejdřív ustřílim. A přijde další vaše podpora, jo, ty skáčeš, ty kretén. Ten vždycky skáče. Pojď. Vedle. Vy parchanti, já asi hlavně nesmím, aby mě zničili štíty, jelikož to je velice důležité pro mě. Pojď vole, tak. A už jdete, jo? Jo, přeříznu.
Ty vole, to kolik tady jich je, kurva drá, tohle není dobrý, tohle není dobrý. Jo, tak pojďte hezky na činy. Tyhle činy kompletně vedle, kámo, a přesně, kretén. Prdele, no, jau. Zmetek jeden. Jo, pořádně, tu se řízneme. Vedle a trestná k tomu a poprava navíc. Tentokrát už v žádném případě mě nedokážeš sundat. Mrtvý? Mrtvý. A úplně stejně jako předtím. Prostě v začátku jsem prostě chcípnul, ale jsem nemusel. Tak jo, jsme tady, otevírejte. Open the gates. Shift chronometer reset. You are registered as on duty. Carry out the officer's work according to the divine synchronicity. No, konečně. Jau, kurva drát, ono jich tady je sakra se hodně. Tady odstřelovači mě vždycky začínají srát, ale to pokaždé. Vždycky mě serou. Tak, už nikdo? Dobrý, všichni jsou vyřízení, což jsem celkem rád. Dobrá. Musíme zasadit naši bombu tam, kam potřebuje, jelikož tohleto je tak trochu řádná raketa, jako extrémně řádná, no to právě potřebujeme, takže to tam hezky nacpi. No jo, a teď už to jenom připravíme, ta záležitost bude pro nás velice úžasná. Ty parchanty to aspoň na chvilku zpomalí, nebo je to možná všechny zabije, to se zjistí. No jo, tak to už máme. Musíme to ještě samozřejmě manuálně odpálit, takže potřebujeme granáty. To jako rozhodně, granáty jsou tady velice důležité, bez granátu bych tady možná chcípl už jak dávno. Jako, už se stalo, ale to už je jedno. Příští věce. Tak ovada, granát pro vás, přímo dárek. A další, který se poběží, parchante, ten to dostal. A další vy zmetci, jen pojďte, žádný problém ve vás nevidím. Co vole, ty se, že jste tady v klidu? A jsou zmetci, pojďte, no jen se nestyďte. Všechny vás tady, ježišmar, tam ty parchanty, jak já nenávidím. Potřebuju ty granáty, jdem je dej. Tak, ty parchanti, tamhle ti zmetci, jak mu nás střílí, není to nic hezkýho, jelikož oni extrémně ubírají, jen co je pravda, oni dělají totální píčoviny vzhledem k tady těm vecem. Dobrý? A sebrali mi všechny armory doslova a... Ah, to jsou parchanti, a tak jo no, co se dá dělat. Jdeme. Jsou ale obrovský, to je výtah, jo, už jsem si říkal, ty krása, že by to byly nějaký obrovský vrata, jo, tohle rozhodně vrata nejsou, tohle to je řádný výtah. Machine Spirit, what is the status of the orbital launcher? Hibernation. Console inactive for 22 hours. This impiety to the Omnissiah has been logged. Activate launch systems. The rite of initialization must be performed. Seek an authorized Magos at the command console. No jo, my to už musíme aktivovat, jinak tady zařveme. To jako rozhodně. Tak, doplníme munici, tohle bude teď důležitý, extrémně důležitý. A aktivujeme. To teda odletělo rychle jako svině. No jo, ale to ta akce samozřejmě vzbudila velké upozornost. Jo. Parchanti, v žádném případě vyhovada sem ke mně nemůžete, to je totálně, já nevím proč, ale připomíná mi to prostě Predátor. A vůbec nevím proč. Hrůza děs proto, ale kurva drát. Tak to nevole, tady to odpal. Těch parchantů je. Kurva drát, jako to tady musím prostě střílet, ty parchanty jinak nedají. Rychle, granáty, všecko použij. Kurva drát, tohle to není dobrý, ty oni jdou prostě po mně. Jo, nic dobrýho, takže máme tady granátů celkem dost, takže musíme využívat veškeré možnosti. Jo, ty hovada si prostě jdou přímo po nás.
jinakší možnosti stinak nemáme, takže musíme využívat prostě jen granáty a možná bych měl i střílet, ale kurva granát. Jo, to rozhodně nebude. Ty hovada, ne, za mnou si nevylezete vy hovada. V žádném případě, to vám nedovolím. Ani kdybyste chtěli, vy dementi. Oni už jsou tady, oni už jsou dostala tady, ty parchanti. Ne, kámo, tyhle, ten byl obrovský parchant, doslova teď zařval. A to se mi sakra líbí. Já mám pocit, že jsem doslova ještě někde viděl další granáty, to bych možná měl tam někam taky doběhnout. Ne, to hovado, tady ne, kamarádi. V žádném případě tady to odpálím všecko. Pojďte. No, hnedka lepší než vy nic, jo. A další, jo. A koď, kámo, asi tě chytnu a rozsekám. Dvo. Tak jo. Všichni? Tady je rozhodně mnohonásobně víc. Odpálit to máme? Tak to rychle zdráme. Dělej, než nás tady uhytujou, těch parchantů rozhodně dál přibývá. Vy zmrdi, nechte mě bejt. Přebíjej, oni jdou další? To ti vole, těch tady je ještě sakra je, takže dělej, musíme to odpálit, možná nerychleji. Ne, my se jen tak nevzdáme. Života už vůbec ne, takže vy hovada. Všichni tu zařvete přímo se mnou. Kurva, teda kam si myslíte, že jdete? Co to je za malinký svině? To jako v žádném případě. Kurva, teda těch tady je. Vem pojďte, vy hovada. Já vás tady všechny sundám nahromadu mrtvou. Doslova doufám, že jo. Tyhle to kolik jich tady, kurva, teda taky je. A další přicházejí, doslova nemůžeme nikam jinam. Piči, oni to ono to leze všechno sem a tam. Jde hovado, kurva drát, vy hovado. A doslova si sem lezou i další zmetci. Co ty tady děláš, ty hovado? Máni houby, kamaráde. Ne. Uhoho, vedle. A poprava k tomu. Díky tomu, že je popravujeme, tak se nám doslova doplňuje právě i armor. A to je jedna z těch důležitých věcí, které jako fakt potřebujete. Jovado, prostě seřežem. Co mě chytne? Já chytnu spíš jeho. Zmetek jeden. Yes, skurný tyranidé, fakt jo. A další velký parchant. Doslova dva velký parchanti, vy parchanti. Ježišmarja. Tak ne, tohle to nejspíš nepřežiju, uvidíme jak to vyjde. Jen pojďte. Hovada, vedle. Možná, si zjistí. Hovado. A poprava k tomu. Tak pojď, ježišmarja, vedle kámo, a to se ti nevyplatilo, zmetek, pojď co uděláš, vedle, a poprava, ale já tě rovnou střelím, vole. Já ty parchanti, který nás střílej, to je nehorázný, fakt vždycky hrozný. Tak, kdo další? Vy se furt lezou takhle po jednom, a tam je ty střelecký parchanty, vždycky nesnáším. A do prdele, tohle je něco mnohonásobně větší, jo. Jo, dělej, zastřelit to, kurva. Tak, tohle to asi jen tak nezestřelíme, kurva, ono to má extrémně velký armor. Máme granáty nějaký, ty hovado. Nedělej si se mnou srandu, fakt, že ne. To je zmetek. Co uděláš? Jo, on takhle, hejbe, on se hejbe. Ty boj, on to doslova i naráží. Ty parchant, ty nebudí, někdo jenej tady asi není, takže bude v klidu, ale i tak tyhle, tohle není na houby. A už mu vídáme, už to je, ne, furt ještě má armor, já fakt nevím. To je parchant, ne, vedle. Tentokrát už ne, přebíjej.
Pojď vole, pojď, ty vole, ono tady je hodně, kurva. Parchan, ty. A jen tak jsem se vyhnul. Ty vole, ten Parchan doslova skáče dvakrát. Se mi nelíbí. To se mi absolutně nelíbí. To je Parchan. Toto já nevím proč, ale já nevím, tohle ten metek nás nejspíš možná sundá. Tak pojď, já mám armu, já mám nábojů celkem více než dost. Teda doufám, už ne. Už mám jenom pistolku. Ne, tohle je na houby. Tohle je na houby. Vedle. To kolik vás sem ještě přijde, než mě začínete něco dělat? Mě zabijou možná. Ne. Ty vole, to je Parchan, to já nevím, co s tím mám dělat. Já o pistolku mě spíš nedokážu jen tak ustřílet. Vedle. Jo, má dovole. Co on má, vole? On má strašně velký ty? Ty kalíhle obrovský sračky, který na nás prostě jdou furt. Ne. Zase skáčeš? Vedle. Vedle, jau. Kurva, teda to je hovado. Vedle. Dobrý, to bylo jen tak. Praise the Emperor. The wound was fatal. You survived only through the Rubicon surgery. We remade you. You are a Primaris now. Why? Lord Khalgar issued the command himself. Is he here? Gone. Summoned by the Primarch. I must get back to the Watch Fortress. You have been reassigned. My place is with the Death Watch. The Inquisition can find no stain on you, Titus, accused of heresy. You have served penance in the Death Watch for almost a century, and not once have you faltered. But you will never know redemption until you have faced the judgment of your brothers. Prove yourself to us and know true absolution. What is your life? My honor is my life. What is your fate? My duty is my fate. What is your fear? My fear is to fail. What is your reward? My salvation is my reward. Craft. My craft is death. What is your pledge? My pledge is eternal service. The Rubicon
Rubicon surgery has remade you as a Primaris Marine. You are now stronger, faster, and more resilient. You will take your place as an Ultramarine once more. Your brothers will know that you served in the Death Watch, but your dishonorable status as a Black Shield has been redacted from the archives. Should it be discovered, there would be questions. Lord Khalgar has offered you a second chance. Do not taint it. Jo, tak jsme se stali ultramariňákem. Přesto, jak říkají, že jsme o něco silnější, rychlejší a všechno tajcto, tak dle mého názoru jsme úplně stejní. Jo, přesně tak. Aspoň mi to tak vždycky přijde. Už jen kvůli tomu, že maximálně na nás jediné, co změnili, je ten pořádně pěkně nablízkaný armor. Ale to je zase mé osobní přesvědčení. Byli jsme v hlídce smrti, ale teď jsme v toho mariňáci, teda ty ultramariňáci, kteří jsou velmi mocní, když to tak vezmu. Ono hlavně nás je tady mega hodně a ono je to taky jediná obrana vůči tyranidům a všim ostatnímu. No jo, no, to se dá dělat. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.